Už mnohokrát Vendula Pitzingerová dokázala, že je obrovská bojovnice. Prožila tolik pádů, že by to porazilo pár volů. Mimo jiné pohřbila dceru, ustála sebevraždu manžela i následné obviňování veřejnosti, že ona je ten důvod, proč se Karel Svoboda zastřelil. Znovu se vdala a rozvedla, dokonce zažila násilí. Později si vzala za muže syna své kamarádky a na prahu padesátky mu porodila syna. Přesto všechno se dnes dokáže smát a pomáhat lidem, kteří to nejvíce potřebují. Ačkoliv se názory lidí na Vendulu Pitzingerovou různí, jedno jí nelze upřít. Život se s ní nemazlil. Během několika let prožila tolik bolesti, že je až s podivem, jak se s tím vším dokázala vyrovnat. Pro mnohé tak může být inspirací v tom, že i když si člověk sáhne na úplné dno, nikdy není nic ztraceno. Pokaždé totiž dokázala vstát a navzdory nenávisti veřejnosti si šla za štěstím. Vedle toho v sobě našla ještě dostatek sil na to, aby pomohla těm, kteří to potřebují. Osudovým mužem Venduly byl hudební skladatel Karel Svoboda. Na začátku 90. let jsem pracovala ve Straně podnikatelů. Karel tam tehdy seděl v kanceláři a sekretářka se mu bála přinést kafe. Tak jsem ten tác s kávou popadla a vrazila do dveří. A ty dveře se na mě vrátily a já to kafe na Karla vylila. Pak jsme byli dlouho přátelé. Zavzpomínala na jejich první setkání, které připomínalo scénu z romantického filmu. Jí bylo tehdy 22, Karlovi 55 let. První žena Hana mu zemřela na rakovinu. On vychovával dceru Janu a syna Petra. Přesto se do sebe časem bezhlavě zamilovali. Už tehdy musela Vendula čelit narážkám lidí, že si začala se starším a zaopatřeným mužem z vypočítavosti. V roce 1996 se jim pak narodila dcera Klára. To štěstí ale netrvalo dlouho. Lékaři holčičce v pouhých 2 letech diagnostikovali leukémii a ona nakonec zákeřné nemoci podlehla. Pro manžele to byla obrovská rána, která se jen těžko dá popsat slovy. Vendula později zmiňovala, že Svoboda úmrtí dcery nikdy nepřekonal. Manželé se navíc pod náporem bolesti a smutku odcizili. Společná bolest nás rozdělila, ale nakonec i spojila. Nechtěla jsem patřit mezi lidi, kteří to nezvládnou. A hlavně, já ho miluju. A nevím, co bych bez něj dělala. Vždycky, když jsem na něj byla hodně naštvaná, dlouho mi to nevydrželo. Nechala se slyšet Vendula. Na základě smrti dcery založila nadační fond Kapka naděje, který dodnes pomáhá dětem s onkologickou léčbou a zdravotnickým zařízením, kde se tyto děti léčí. V roce 2005 se na manžele ovšem usmálo štěstí a narodil se jim syn Jakub. Svoboda byl ze syna nadšený a dokonce prý s Vendulou plánovali další miminko. V lednu roku 2007 se však skladatel na zahradě svého domu zastřelil. Prošla jste si opravdu bulvárním honem. Co vás nejvíc ranilo, zamrzelo v té celé sféře toho, co se o vás psalo? V tu chvíli asi byla jsem mladší, chtěla jsem bojovat sama za sebe, dneska bych to vzdala, dneska bych to nedělala. A když to můžu z pohledu odstupu času a svých let zrekapitulovat, tak si myslím, že to poškodilo památku Karla. Protože to byl jeho rozhodnutí, jak on vlastně chtěl odejít ze života. A ať je to, jak je to, byl to geniální člověk, byl bezvadný parťák, byl to dobrý manžel. Samozřejmě, že spolu žili dlouho, jsme měli nějaké třenice, problémy, prošli jsme velice traumatickýma událostma, smrtí dcery a tak dále. Nebylo to jednoduché, každý to tenkrát řešil po svým. Ale když to můžu takhle, když se nad zatím můžu ohlídnout, tak prostě znevážilo to nejenom ten jeho čin, který vlastně spáchal, ale všechno, co on kdy řekl a udělal. Je to strašně zvláštní, protože dneska, kdybyste se možná zeptal
na ulici na Karla Svobodu, tak vám někdo může říct, že myslím, že většina lidí by odpovědělo, že se šel ze života sebevraždou, ale co napsal a co v tom životě udělal, tak to většina lidí vidět nebude. Tu jeho hudbu a to, ty kvanta, ty stovky písní a muzikálů a filmových melodií, v podstatě, které chrlil, tak to byla taková dobrá doba. Bylo to prostě melodický, bylo to krásný. A on opravdu tím načichnul celý národ a možná ani někdo neví, že to vlastně vyšlo z jeho pera. Vlastně denodenně hrajou nějakou jeho písničku. No, několikrát. Několikrát za měsíc se objevuje film či něco podobného, pro co on skládal. Udělal to, co udělal, odešel tak, jak odešel. Dokážete to po těch letech pochopit a dokázala jste mu to odpustit, že vás tady vlastně jakoby nechal s malým dítětem? Já jsem mu to sama za sebe už odpustila. Otázkou je, jestli mu to jednou odpustí jeho syn Jakub, který si myslím, že ještě ve svých 16 letech takhle neuvažuje. A bylo to, nedokázala jsem se představit. Já nevím, když třeba byly ženy sami, byly sami s dítětem, tak jsem si říkala, že bych se nikdy nechtěla ocitnout v této situaci a to je takhle. A najednou jsem byla sama. Byla jsem sama, jednak jsem se ocitla v ekonomických problémech, potom jsem byla, který jsem věděla, že se postupně vyřešej, ale potom jsem byla sama na výchovu Jakuba, chtěla jsem nějaké věci uspíšit, chtěla jsem zalepit díry a bojovat láskou nebo něčem, nejde to. Prostě svůj stín nepřekročíte a udělala jsem v tu chvíli spousta chyb, které nejdou vrátit, ale já věřím, že třeba co se týče Jakuba, že jednou v životě si o tom promluvíme a že nějaké věci taky mu budu muset vysvětlit, protože teďka je v letech, kdy, a hlavně v situaci distanční výuky, to jsme teda všichni, to je úplně šílený. On studuje první ročník střední školy, takže to není to jednoduchý. A pro něj teďka tyhle ty informace nemají váhu, protože o nich si myslím, že ještě moc nepřemýšlí. I když ví všechny věci tak, jak byly, tak si myslím, že jednou, až bude dospělejší, že nás tenhle ten rozhovor čeká. A jaký na to má názor, že tatínek udělal to, co udělal, vlastně se rozhodl takhle odejít? Já si myslím, že on to vzal jako fakt, protože už se to stalo, on se to nepamatuje, takže on to vzal jako fakt, jako jeho rozhodnutí a myslím si, že tyhle ty všechny jeho úvahy, že přijdou prostě s pozdějším věkem. Vy jste v tu dobu vlastně byla relativně krátce po předchozí tragédii, kdy vám umřela dcera, pak se teda zastřelil manžel, do toho honba bulváru, někteří dokonce psali nebo říkali, že jste to zabila vy a byly tam neobjasněné věci. Vám muselo být v tu chvíli strašně. Jak jste zvládla, co vám pomohlo nejvíc, kromě kamarádky? Do toho mi ještě umřel táta, takže v podstatě jsem byla bez veškerý mužský opory, protože vždycky ta ženská hledá takovou tu jistotu nebo něco, že by se opřela o nějakého chlapa. Táta měl Alzheimera, prostě půl roku potom umřel, pak mi teda umřela i máma. Nahá v trní, no, prostě bylo to šílený. Dneska, když o tom mluvím, já jsem o tom dlouho nemluvila teda, když o tom dneska mluvíme, tak vůbec nevím, jak jsem to zvládla. To mě zajímá, protože to je přece na jednoho člověka moc. A navíc i ta ženská, která se ocitne v takové situaci, nemá někdy sama pocit, že by to tady bylo dobrý zabalit? Protože přece jenom je toho na něj moc? Tak to jsem přemýšlela, když jsem řekla dcera, ale tady v tom případě ne. Máte rok a půl starý dítě, snažíte se žít, snažíte se. Já jsem se chytala samozřejmě hodně toho nejbližšího okolí. Zajímavý je, že jsem šla ke kamarádce, že jsem nešla k mámě, protože máma by to chtěla analyzovat a to jako vůbec se nedokázala, potřebuje někoho, aby vás vyslechnul, ne aby to analyzoval. Máma byla hrozně chytrý člověk, takže to by bylo furt, to by bylo nějaký, my jsme jí říkali Google staršího typu, takže to by bylo furt nějaký jako vyslýchání a debaty. Ale myslím si, že máma to psychicky hodně odnesla. A jako poznamenalo to naší rodinu hodně. Je důležitý říct, že jsem věděla, že a to člověk si musí v životě vždycky uvědomit, protože sám
se rodíte, sám umíráte. A já jsem věděla, že musím pevně stát na svých nohách, abych mohla dál pracovat, abych mohla dál žít, vychovávat dítě. A jak říkám, občas jsem šla krok pokus omyl, ale snažila jsem se, já mám neuvěřitelnou asi jako sílu k životu, nebo ale sílu k tomu, aby život byl hezký. A tak se snažím vždycky brát věci pozitivně. A když si vzpomenu na to, že jsem vlastně utíkala, přijela jsem, byla jsem s mámou, jsme odjeli a já jsem měla malýho a utíkala jsem prostě s věcma, protože jsem neměla ani pračku, neměla jsem nic, protože neměla jsem kde bejt, tak jsem utíkala do prádelny s kufrem a za ten kufr jsem se schovávala, protože za mnou byli paparazzi na motorce. Tak dneska vám to přijde úplně jako science fiction, protože jako blázinec. Jo. Nebo jsem vyšla před dům, tam byli v křoví, měli peřiny a polštáře v autech, kde spali. Je to přijde úplně šílený. Jakože to je, já nevím, doba, kdybych vám vyprávila, že to je před 50 lety, jo. Ale ono to tak bylo a pak člověk je úplně vyšinutý, paranoidní blázen. No. Za každým rohem je. Jakože by vás úplně uhnali. Tenkrát to byla taková obrovská senzace, hlavně tím, že si našli viníka. Tím viníkem jsem byla já, že jo. A to je samozřejmě, že to je dobrý další díl do Červený knihovny vašeho života. Byla to právě Vendula, kdo našel jeho bezvládné tělo. Jen těžko si lze představit, co v tu chvíli prožívala. Svoboda před smrtí dlouhodobě trpěl depresemi a psychickými problémy. S těmi se léčil. Přesto musela Pitzingerová následně čelit útokům od lidí, kteří obviňovali z toho, že si skladatel vzal život kvůli ní. Častokrát byla nařčená, že mu byla nevěrná, nebo z toho, že manžela ponižovala a trápila. Ona tehdy spekulace vyvracela a stres léčila tím nejhorším způsobem. Alkoholem. Budu muset jít k psychologovi. Tohle sama nezvládnu. Nemůžu si přece myslet, že jsem ho zabila já, řekla zdrceně pro web idnes.cz. S tím, že každý den sleduje články v novinách, které jí z Karlovy smrti obvinují. Útoky přitom nepřicházely jen od cizích lidí. Špatné vztahy měla i s dětmi z Karlova prvního manželství. Především Petr Svoboda se nechal opakovaně slyšet, že Vendula zničila jeho otci život. Dodnes si nemohou přijít na jméno. Také když Petr před časem natočil o svém tatínkovi dokument, o Pitzingerové tam úmyslně nepadlo ani slovo. Za zmínku také stojí fakt, že o Karlovi a Vendule vyšla v roce 2008 kniha, kterou si za rámeček rozhodně nedají. Prozrazuje totiž pikantnosti z intimního života. Věděli jste například, že Pitzingerová má za sebou lesbické hrátky se zpěvačkou Leonou Machálkovou? Otevřeně to přiznala. Já jsem prostě plnila přání svého muže. Teď už vím, že jsem byla naivní. Dělala jsem ale všechno proto, aby byl manžel šťastný. Ano, s Leonou a mým mužem jsme si užívali sex ve třech. Uvedla tenkrát. Když se v roce 2009 Vendula provdala za přítele Patrika Auše, rovněž toho byl plný bulvár. Napřed dlouhé měsíce marně docházela na umělé oplodnění a píchala si injekce do břicha. Pak měl být Auš Vendule nevěrný. Vedle toho se potýkal s velkými finančními problémy. Pitzingerová sponzorovala jeho firmu s dřevem a své miliony už prý nikdy neviděla. Dodnes mluví o svém druhém muži jako o velkém omylu. Navíc nám prozradila, že konec vztahu byl plný naschválů a násilí, čemuž přihlížel i syn Jakub. Také tato životní etapa už je ale za ní. Vytouženou lásku našla v o 16 let mladším synovi své kamarádky Josefu Pitzingerovi. A ani tentokrát se lidem nezavděčila. Kamarádka s ní dokonce několik let nemluvila. Pitzingerová si však šla za svým a v roce 2015 ho pojala za manžela. Tím všem škarolídům dokázala, že vztah s mladším mužem myslí vážně a nenechá si od nikoho diktovat, koho má milovat. Na prahu 50 pak porodila syna Josefa a to bylo také obrovské sousto pro média. I přes všechny těžkosti, pomluvy a ošklivé věci se ale dnes Vendula ráda a často směje. Je šťastná. Jezdí s partnerem na dovolené, plné adrenalinu a naplno se věnuje nadaci, jež se stala smyslem jejího života.